Ahoj, ahoj. Ahoj, vítám dalšího videa. Dneska budem dělat fazolky. Jo, nějaký vošklivý fazolky od Jelly Belly, takže... A tohle jsou ponožky, ne? Smradlavý ponožky tam jsou taky, ano. Takže to rozděláme. Jo, a ještě vám teda řekneme, jaký tam jsou, ať to víte. Máme tam smradlavý ploštice, nebo tam může být opékaný marshmallow, jo? Ten jeden bombónek. Nebo potom zase špinavá voda z nádobí, nebo narozeninový dort. Takže vždycky nebudeme vědět, jestli je to dobrý nebo to špatný. Zkažené vejce, máslový popcorn, výměšek z kunka, to radši nechci vědět, co to je, lajkořice, zvratky nebo broskev, krmivo pro psy a čokoládový puding. Tady já bych si radši dala ten čokoládový puding teda. Suché z nosu, to nechci, fuj, šťavnatá hruška. Zkažené mléko, tady no, zelený. Zkažené mléko nebo kokosový ořech, páchnoucí ponožky nebo tutti frutti, mrtvá ryba a nebo jahodovo-banánové smutky. To je fuj. Takže jdem do toho. My si to zahrajeme solíčkem. Natálka bude točit mě. Takže jako já mám smůlu, protože Natálka bude vytáčet mě, takže uvidíme, jak to budeme hrát. Tady jsou taky napsaný. Jo, takže my si můžeme tohle nechat a tady budeme koukat. Ty je sem dej do toho. A půjdeme na to. No, já jsem ještě dala ten dort, jak říkala. No, to jo. A kde ten dort, tohle dort? Mami, tohle dort? Ne, já už nevím, Natálko, dort. Máme tam vysypat? Všechny. Já to nechci jíst. Já taky. Fůj, hlavně, jak na mě spadne něco dobrýho. Ujítáme to. Ale jsou jako krásný. Bílí jsou nějaký bílí. My vám to ještě ukážem. Koukejte se, jaký tam jsou, jo. A tady, fuj, já už to normálně cítím. Fuj, já tam cítím ty zvratky. Tak to je humáč. Fuj, já normálně cítím ty zvratky až sem, tak to je nechutný. Tak ty zvratky nechci nikdy už, jo. Fuj, normálně se poblíju, to je nechutný. Nevím teda. Fuj, tak jdem na to, pojďte. Jdem do toho. Počkej, ne, asi si ještě donesem radši pití, protože a něco k jídlu. Tak jdeme na to, kdo bude točit první? Jo, dáme kámenušky papír, pojď. Ne. Kámenušky papír a kdo prohraje, jde první. Kámenušky papír teď. A prohrál, toč. Co má? Jo, má tutti frutti a nebo smradlavý ponožky, tak to ještě dobrý, si myslím. Tak to vypadá. A ten vypadá jako růžovej. Tady je růžovej, tenhle. Mhm. Takže ne, ty máš tutti frutti a nebo pachnoucí ponožky. To nebude hrozný. Pachnoucí ponožky nebudou tak hrozný. Ty jsi dobrý, ale že jsi do toho šel takhle rychle. Kdybyste cítili ten smrad, tak byste do toho jen tak nešli. Mně se osobně do toho ale vůbec nechce. Tak co máš? Ani nevíš co? Je to tutti frutti? Jako žvíkačka? Ochutnám. Ne, dobrý, to já ochutnám. Já si ochutnám jen to, co budu muset. Nebo radši do toho nejdu vůbec. Na mě by zajímalo, co je teda ten narozeninový dort. A jsou tutti frutti? Jo, a ten narozeninový dort. Tady, to je asi tady tenhle, ten potom. Dobrý, tak já jdu teda do toho. Tak jsi dobrý teda, jakože ani nevíš, co to je. Co to mám? Čokoládový puding a nebo krmivo pro psy. Pudingem. Jo, ale teď si musím pudding fakt říct, protože tady jinak je pak lékořice a výměšek ze skunka, to bych nechtěla. A ty jsou černý a tyhle jsou hnědý, takže já si musím vzít ten hnědej. Chci krmivo pro psa. Jako, ale oni smrdí všechny těma zvratkama, takže oni tak jako načuchli. A tak jako... Takhle, mám půlku si dej. Krmivo pro psy nemůže být tak hrozný, ne? To zase... O! Já mám čokoládový puding. Můžu ho chodnout jako chce? Je to fakt čokoládový puding, nemusíš se bát. Nebo jedině, že by takhle jako bylo psí krmivo, ale to já teda neznám a vím, jak smrdí kočičí krmivo, takže psí bude to stejný. Ten byl v pohodě, vi? Tak jdem na to, jdi.
co máš? Tady ty. Takže to jsou ty zelený. Suché z nosu anebo šťavnatá hruška. A tak to máš dobrý, že to je jenom zelený. Ale fakt zelený, Atě. Mhm. No ne, Atě, to má dají. Počkej. Co jsi vzal? Normálně, já za tebe nemůžu. Co to je, mami? Dostala smradlavé znu. Suché z nosu nebo šťavnatou hrušku. Tak jsi měl si to suchý. Je to chutná. Já se bojím těch zvratek, já to nechci. Hele, kolikrát budem hrát? Tak 10 bombónů každý. A pak skončíme. Ne, 20. 20, ne. 15. To je, ne, to je moc. 10. 10 jich dáme, protože ať kdyby náhodou, tak bychom tam nemuseli mít ty blutky. Takže ty už jsi šel druhý kolo, jo? A zvládl jsi to všechno, takže jsi fakt dobrý. Tak jdu teď já. Já mám tady tyhle ty ještě. Mrtvá ryba. Mrtvá ryba. To máš tohle? Ne, to je, počkej, mrtvá ryba nebo jahodovo banánový smutí. Ne, to není. Musí být úplně červený. Nebo tyhle teda jsou si nejvíc podobné, co jsem dostala. Takže já tam možná budu jít i zvrat. Jo, no takže já tam mám asi zvratky, protože ty jsou si všechny stejný. Počkej, já se ještě na to pořádně kouknu, protože se mi to zdá nějaký divný. Tadle mi přijde prostě jako zvratkovej a broskev. Vůbec nepřijde, že by to bylo tenhle ten mrtvá ryba. Tenhle ten je zase strašně málo. Tak jak to? Je tak udělaný divně. Mami, já chtěl. Dobrý. Takže já si můžu vybrat, budu mít zvratky, broskev, nebo mrtvou rybu, anebo jahodovo-banánové smoty. Takže mám ještě větší šanci, že tam budou ty zvratky, že jo? Protože jsou ty bombony všechny stejný, takže z toho... Mami, dej ten banán! Jo, to bych si ráda dala, Natálko, to mám ráda, ale... tady si mám dát... Banán! Ne, to není on. Banán! Okay. Banán! Okay. Tady. To není on. Je to s červenýma. A tak se podívej, tam jiný není. Musí to být on. Máče, banán. Tak jo. Co to je? Nevím, Natálku, zatím. Je to broskev. Zatím. Zatím na ty zvrátky. Mám broskev. Co má ty vlaky? Ne, broskev. Tak je to dobrý. Zlutý. Takže máš bílý, takže máš špinavou vodu z nádobí nebo na narození novej dol. Tak si vyber. A schválně, jestli je najdeš, protože ty jako moc nejsou vidět. Já si myslím, jestli jsou to ty hlasy. A oni to mají mít tečky na sobě. Modrý, červený, tečky. Vidíš tady nějaký modrý s červený? Tyhle! To je on. Mně mi doma dají ponožky. Ale jako, jo, to bude ono. Ne, neměl ještě Natálko. Co? Ale co si ubral oniček. Špinavá voda, to bude v pohodě. To nebude zase tak hrozný výhorší. To druhý je co? Kokosový dort, teda narozeninový dort. Takže něco sladkýho. Sladký. Máš sladký? Ne. Takže ty už jsi potřebuje... Ne, já nechci. Já to radši nebudu zkoušet jako víc, než musím. Takže ty už měl tři, teď jdu já. Já tam mám taky to též, dívej. Narození nový dort a nebo tu špinavou vodu. Já si myslím, že to není zase tak strašný. To je tenhle, ne? Modrý s červeným. Těch tady moc není, takže si myslím, že já budu mít tu špinavou vodu. Fuj. Co máš? To nestačí, jenom ta kola. To chci ještě něco jíst zatím. Ty, a to smrdí. A to furt mám v puse. To je jak hlína se špínou prostě. Fakt jako špína. Špína, někde něco smradlavýho si... Já jsem dal suchý z nosu. To bych nechal. No, prosím, já to nechci. Já už jsem měla třikrát, tak pojď teď ty.
Zase suchý z nosu a nebo hrušku. Tak jde suchý z nosu. Jaký to je, to suchý z nosu? Je to dobrý? Jako co? Na to, jako když si šušně dáváš do pusy. A ty jsi si někdy dával šušně do pusy? Já teda ne, takže právě, že vůbec... Jsme měli na rok. Že si to pamatuješ, jo? Tak to je dobře, na tady to máš. Točím! Oh, co to zase mám? Jahodovo banánový smotý a mrtvou rybu. Dobrý. Takže, nebo zvratky, protože to nepoznáte. Tak já si jim třeba tuhletu. Taková míň aspoň. Poblej se. No, smrdí to zvratkama. Tam cítím ty zvratky, ale oni smrdí všechny s vodou. Ty, já se to bojím. Mrtvá ryba. Nevím, jak smrdí mrtvá ryba. Pěkně hnusně. Co tam cítíš? Asi tu broskev. Dobrý. No, hrozný to není. Oči. Mami, ale bylo to cítit tak málo. Mami, můžu to točit? Já mám ty bílý. Takže máš špinavá, ne. Zkažený mlíko nebo kokosový ořech. Zkažený mlíko, pěkně smrdí. Tak pojď do toho. Ale myslím si, že to není ještě tak hrozný. Jako. Co má kažený mlíko? Jo, zkažený mlíko anebo kokosový ořech. Chceš cítit kokos? Kokos! Ty to není možné. Ne? Ne, to je dobrý. Když to na mě nahraješ a bude tam to zkažený mlíko, já to tobě nevěřím. Ale... Kolik jsou už těch měl? Čtyři? To už byl čtvrtý, ne? Teď jdu já na čtvrtý. A nebo už jsme měli čtvrtý? Ha? No? Natálko, já se bojím, že tam vytočíš něco hnusného. Díky. Mám narozeninový dort a nebo špinavou vodu z nádobí. To už jsem měla, ale je to tam. Takže to je bílej s těma tečkama. Takže tady ten, no ten nějaký šutek, fuj, ten nechci se čemu tam ten bílej. Má tam jednu tečku, ale žlutou. Tak to nevím, jestli to je jenom. Myslím, že tam tečkovaný. No a ten tečkovaný tady je jenom už jeden. Tak se vám tady nevím. A on je žlutý, já ho nechci. Nějaký je žlutý. Bude zase ta špinavá voda, to je zase. Já tady ještě jeden. Tak, mám si je vzít. Ten nebo ten? Ten. Ten. Já jsem měla mezi tím zatím štěstí docela. Jdeme to. Tak špinavou vodu už jsem měla, tak to nebude zase tak hrozně. Špinavá voda. Dobrý, teď jsem to ale stihla dobře. To tam furt cítím. To jsem měl dvakrát suchý z nosu. Já měl špinavou vodu, děkuju. Ne, nahraj. Hraješ pátý. Myslím si, že to je pátý kolo. Jo, máš to. Máš to taky, ne? Špinavou vodu a nebo ten narozeninový dort. To je. Ještě jeden tam byl. Tento? Ne. Červená a modrá tečka na hrudi. Byl tam tenhle, ještě jeden, a jinak už tam není. Myslím si, že už tam další. A co je to? Špinavá voda a nebo narozeninový dort. To bude sladký, když tak. Já to sladký neměla ještě ani jednou. Jinak jsou tam samý bílý. Já nevím, co jsem dala, ten ale je to... dort. Když to flušíš, tak je to špinavá voda? Jo, měl jsi? A není tak hrozná. No to teda je strašný. To teda je jako... Je lepší než to suchý z nosu. No tak určitě, to bude 100%, to jsem taky říkala, že to zase tak hrozný není. Takže ty máš pátý, takže já jdu teď na pátý. Nemůžu být sprostá. A já mám suchý z nosu nebo šťavnatá hruška. Tak tady máš. Ne, já si vyberu sama. Žužka. Počkej, já si vyberu sama. Já jsem ty dvě máš pryč. Těch tam moc není už těch zelených teda. Ty jo, a proč tenhle ten je až tak moc zelený? A tenhle je jakž takovej...
No, tyhle ty jsou takový hnusný. A tyhle jsou takový hezky zelený. Jaký jsi měl ty hezky zelený? Tak já jsem radši ten druhý teda. Schválně, jestli to poznám podle té barvy, tak to. A nebo to není podle barvy. Jo, protože ty máš ty krásně zelený. A tenhle jsi neměl takovej líp. Já nemám to, počkej. Já se musím dát. Kolu. No já kolu nepiju, ale jako fakt si teď musím dát. Ale teď mám skoro. Je to fakt smradlavý. Když si to dáš do pusy, tak se má nám poblíž. Pusta? Nevím, co to je. Možná je to hruška. Možná je to hruška, ale jako hnusná. Já nevím. Štěvná ta hruška. Má to takový nahořký trošku. Ale já jsem odnesl... Nevím. Tři hnusný. To je hnus. Ale myslím si, že to nebyly ty blitky. Ale byla hnusná ta hruška. Ale tady já to asi po šestý, že? Ty když po šestý, tak jdi. No, no, nech to, nech to. Máš červenou. Červenou. Takže máš tutti frutti a páchnoucí porošky. Asi jo. To budou oni. Jiný tady nejsou. Já nechci porošku. No, nebo už mi špinavou vodu maximálně ještě, ale ten mi to nepřijde, že by to už bylo. To bude páchnoucí porožka nebo tutti frutti, i když nejsou růžový teda. Ale mají tu zelenou. Špinavá voda nemá tu zelenou. Ty flaky, takže to musí být. Co máš? Co? Víš, jak smrdějí páchnoucí porožky? No, smrdějí, jako smradlavý nohy, když je máš spocený. Tak asi tak budou smrdět ty porožky. Tak co směl? Nic jsem necítil. Fakt jsem necítil vůbec nic. Tak to je dobře, že tam jsem snědl. Tak Natálko, zatoč. Zatoč mi. Fooj, to není možný, Natálko. Já už tě nenechám točit, že mi minule zatočila tohle stejný. Asi jo? Jo, už ne, Natálko. Fuj, ona mi dala zase ty blitky. To nejsou blitky, suché z nosu mi dala. Tak já si vám zase tady to poslední jedno, tam jsou ještě hnusy. Proč? To mě to. Jako je to asi hruška, ale je pěkně hnusná. Ale jako na zvratky mi to nepřijde, že by to bylo. To asi musí být horší ty zvratky. Nevím, ještě jsem je neměla teda. Myslím si, že ne. Ale co jsme ještě neměli? Hele, tady jsou ty růžový. To není na růžovej, ten má zelenou na sobě. Ale tak, já točím, jo? Neměli jsme ještě... Ještě jsme toho neměli dost. Tyhle jsme neměli. Ne, tyhle. Jo, jo, neměli jsme ještě dost, ukáž. Ty už nejsou. Ne? Počkej, koukni se. Ne. Ne, tak to znovu. Černý, černý, černý. Ne, máš tohle. Mrtvá ryba. Máš mrtvou rybu nebo jehodovo banánové smoty. Mhm. A nebo to budou zvratky, anebo to, protože tyhle ty všechny jsou nám stejné. Ale je to divný, protože tady jsou ještě pak ty růžový jiný. Ne. Co jsi měl? Mrtvou rybu. Fakt jsi měl. To bylo... Ah. Fakt? Tvoje, to ti smrdí i zvratkama. To je mrtvá ryba. Jaká byla? Jaká byla? No, já nevím, jestli jedla to. A jedna právě nebo jo, takže jako syrová zkažená nějaká smrdná. A ještě jsme neměli zkažený vejce. Zkažený vejce jsme neměli. A to druhý. Máslový popcorn. A je to zkažený vejce, teda fakt smrdí hodně, protože zkažený vejce to je prostě smrad. A smradlavou ploštici jsme nechali. Já nechci smradlavou ploštici. Fuj, Natálko. Já. Teď já jdu. Ty už měl 6, že jo? Co to je? Já mám nějaký toast. Co to je? Opekaný marshmallow. Nebo smradlavá ploštice. Smradlavou ploštičku.
opekaný marshmallow, prosím, ať to opekaný marshmallow, já to chci nějak vypít. Ploštice, ploštice, ploštice. A který to je? To je tento, že jo? Jo. To je ploštice. Že jo? To je ploštice. Já to nevím, ale doufám, že tam bude marshmallow. Jestli tam nebude marshmallow, tak se tady bude. A já nevím, jak smrdí smradlavá ploštice. Já vím. Smrdí jako mrtvý zvíře. Já se jdu točit. Ať to není karma zdarma. Je to dobrý. Máš tam zase suchý z nosu. A teď už je tam fakt je to suchý z nosu. Takže to rychle jde do puse a utíkej. Máš ho tam, co? Tak suchý z nosu jsem poznala. Rozdíl mezi nima. Ten tam opravdu byl, i když ta hruška byla hnusná. A ty ostatní fakt nepoznáme. Ty nejdou. Ty jsi měl 7, že jo, teď? A kolik ty to bude mít? Tak, aby jsme měli něco nového. Já musím zkoušet. Mám nový. Ne, mám zkažený vejce. Zkažený vejce, anebo máslový popcorn. Už jsem si zvykla na ty zvratky, jak tady smrděj, protože jsem ještě v puse neměla, to jsem ráda. Já jsem neměla. Žlutý s bílým, hledej. Žlutý s bílým, no krásný, podívejte, toto vajíčko, jak na tom je, jo, vidíte to žlutý. Takže nechci to, ne? Tady tohle, vidíš, já si dám co nejméně žlutýho, je tam je. Ne, co nejméně žlutý. A ono jich tady moc není, jsou tady jen dva. A dělej, vám si něco. Dej, zkažený vejce, to bude humáč. A drž si to radši v ruce, jo? Zkažený vajíčko? No to byl smrad. Zkažený vajíčko, mám kamaráda, zkažený vajíčko. Ne, to bylo i jak z vratky. Prostě to bylo něco hnusného. Aspoň, že jsem to rychle vyplivla, protože... Tak já jdu mě hrát. Já už toho nikdy hrát nebudu. Já nechci výtražek z puberťáka. A co je výtražek z puberťáka? A já musím koukat. Ty tam nejsou už. Yeah. Cože to máš? Smradlavá ploštice anebo pekaný marshmallow? Spolu pochutáš, jaká je ta smradlavá ploštice. Jsou to tady tyhle ty. Takový dohněda. Ale myslím, že je dokonce i poslední, že tam není. Takže ty budeš mít smradlavou ploštici teď. A ze začátku není poznat, víš, jestli je to nebo to. Někdy. Chutná ti smradlavá ploštice? Asi jo, co? Je dobrá. No, tak tam máš, mám, to je jasné. Co? Ty jsi měl teď co, 7. nebo 8. Já to nepočítám, já nevím. Marshmallow. Koliká ty jsi měl teď? 7 nebo 8? 7. Určitě. Ježiš, to musí mít ještě tolik, jo. Jdem na to. Tutti frutti a smradlavý ponožky. Jsou tam ještě? Ne. Ne, nebyl ten narozeninový dort už. A tohle to ještě je? To je tenhle. Asi, protože je to modro, žluto, tak se to, tak se ten žlutej. Takže já jdu tady na něco, co nevím, co to je. Takže cože to mám jít, ty frty nebo smradlavý ponožky? Já nechci smradlavý ponožky. Smradlavý, co? Smradlavý. Jak se to čítá anglicky? Stuny socks. Stuny socks, stuny socks, stuny socks. Stuny socks? To mi sask? Fuj. Jo, tak já si jdu zatočit. Já už nemůžu. Jo. Kolik ještě? Fuj. Já si jdu zatočit. Tohle si určitě kupte, je to strašně dobrý. Tak já si jdu točit. A musím na tebe koukat. Jo, jo, tak si to vem. Má zase smradlavý vejce. Ne, ne, máš smradlavou ploštici. Jo, smradlavá ploštice a je taková s tím hnědým jenom.
to je tahle. Tahle nebo tahle. Ne, anebo tady je ještě bílá s hnědým. Vidíte, to je takový divný. Tady je bílá s hnědým. A nebo je tu růžová s hnědým. A ani jedno to, takže si můžeš vybrat. To si barvová. Je to divné. Uvidíš, jaký to budeš mít smrát. Tak jaký to je? Bojíš, viď? Je to hnus. Jo. Kolika ty máš teď už? 8. Tak jo, jdem na to. Se těším na to. Na, toto, na. Vytržím svůj barťák. Ne. A jo, mám tam tohle. Mám si jeden bílej. To je co? Už, tohle. Jsem z toho hotová. Ne, to není, to je smradlavá pleštice. Tohle to bude bílej. Není, to je to mlíko. Já mám smradlavou pleštici. Smradlavá pleštice má být bílo-hnědá nebo růžovo-hnědá. Já si podívám, co to ještě tady bude náročit. Máte krásné jídlo. Krásné jídlo, nevím. Máte si jídlo, tady, jídlo. Opíkaný marshmallow. Takhle by asi smradlavá pleštice nechutnala. Je to dobrý. Dej. Jen do půlky. Teď. Když devátý. Ještě dvě a máme to do sebe. Ještě tři. Dáme do 11, prosím. Dělej. Ne, jen 10. Jo, máš tam modrou, že jo? Jo. Mhm. A to je zkažený mlíko a kokosový ten. Kokos prostě. Máš zkažený. Tak jsem měla. A já už jsem měla taky zkažený, já už ho měla. Tady ty byly vajíze, co jsme měli. Tak jo, modrý. Mrtvá ryba. Toto dlouho nebyla mrtvá ryba s jehodou banánovým smutí. Ale oni jsou si tak podobný, že nevím, jestli tam budu mít třeba zvratky. Zvratky. Nechci se vůbec do toho. Jdem do toho, že tam mám jít. Jo, na tu rybu. Ty už jsi měl, vej, tu mrtvou rybu. Mrtvá rybička? Co to bylo? Mrtvá rybička? Nevím, co to bylo, bylo to hnus. Byla to mrtvá rybička? A mě už je z toho normálně zle. Hraj. Kolikát půjdeš? Kolikát půjdeš už? Devátej? Deset. Už jdem 10? Ne. Jo? Jede se. Snad jo. No, co máš? Jo, má ten oranžovej, jo, nebo oranžovej, ten černý. Je to černý, viď? Červý měšek z kůnka. A nebo lékořice. Lékořice to je ten pendrak. Ten není tak hrozný. A co výtažek z toho? Výtažek z výměšek z kůnka. Co to je? To je poslední, pojď do toho. Já jsem stejně chtěla, že ten si pak dáme na konci oba. Takže jdi do něho. Budeš to mít aspoň za sebou. Hej, a teď bude utíkat, dívejte. A lékořice to je takový ten pendrek, jo? Jenom takový sladký něco. Co jsi měl? Měl jsi to fakt ten výměšek. To je výměšek, ne výtažek. Fakt jsi to měl? A jak to chutnal? To chutná to. Bylo to jako hovínko, jo. Já jdu na poslední. A mám se ho taky. Ne, já mám smradlavý vajíčko. A pak se ho dáš. Zkažený vejce. Počkej, já je tady vůbec ještě zkažený vejce. Jo, je tady ještě. Pak si vidím výtažek z puberťák. Co to je? Jute máslový popcorn. Mně to nechutná moc. To byl máslový popcorn. Já si vyberu sama. Ne. Jo, ty máš dva. Ale ten, ne, já si pak vyberu z toho. Ten máslový popcorn jako jo, ale nechutná mi to jako bonbon.
to taky není hnusný. Fuj. Masový popcorn. Já jsem to měl. Tak počkej, teď se podíváme, co jsme teda měli a neměli, jo? Měli jsme všechno. To jsme měli. Já jsem měl všechno. To jsme měli zkažený mlíko, mrtvá ryba, měli jsme. Takže, ty jsi měl všechno? Ne, oni jsou tady dva, ne? Ne, to je hnědý, to je to krmivo pro psy. Tak ty zkusíš krmivo pro psy zase. A kde je to krmivo? To jsou ty hnědý. Já chci krmivo pro psy. A já půjdu do ty černé tady. Nebo čokoládový pudink. Čokoládový pudink. Krmivo pro psy. Fakt skvěle, jak chutná. Výborně. Jsou to jako ty krekry pro kočky, jak máma, taky. Jo. Jo. Fakt to měl, jo. Fuj. Cože to... Jo, to smrý, já to nechci. Počkej, nemůžu to poznat podle ty smrý. Lékořice musí být přece pořádně cítit. Tam si nějaký. Ten smrdí, ten na jeho věci, fuj. Pro mě nejlepší bylo krmivo pro psy. Tenhle tak nesmrdí. Jo! Mano! To je lékořica, pendrek. Fakt? Já jsem se lekla, jak to křuplo. To jsem neměl třetím, takže jsem měl fakt ten výměšek. Výměšek z kunka, jo. Ten nechutný. Já jsem ráda, kam jsem hodila tam ten byl smradlavý, to byl stoprovon, já jsem ráda. Dobrý, je to dobrý, je to za náma. A teď řeknem, komu nejvíc chutnalo věc. Co ti nejvíc chutnalo? Krmivo pro psy. Mně nejvíc chutnala ta lékořice. Protože ta fakt byla jediná jako cítit úplně suprově jako lékořice. Ty ostatní byly prostě... Chápeš to, že mě chutnalo krmivo pro psy? Mm-hmm. Takže budeme kupovat jako krmivo pro psy. No, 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 no. A za chvilku nám budete to vidět. Ho, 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 ho. Budeš nám dělat. Ho, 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 ho. Dobrý, ale můžeme si to zase někdy zahrát. Anebo s někým jiným zase, že jo? Zkusíme někdy. A uvidíme. S tatou. Třeba. Ale já už to dlouho nechci vidět. Takže zavíráme to a zase někdy. Čau! Čus! Čau!